Zdarec přátelé, tady Tommy, vítám vás u dalšího videa na mém kanálu. Dneska už je to čtvrté video ze série cest po Novém Zélandu a dneska bych vám chtěl ukázat další část téhle nádherné země a konkrétně horskou část regionu Otago. V horských oblastech Otaga jsme strávili poměrně dost času a měli teda možnost navštívit spoustu krásných a zajímavých míst. V téhle oblasti leží také světoznámé centrum extrémních adrenalinových sportů, město Queenstown. Takže pojďme začít právě tam. Co se týče outdoorových aktivit, tak je Queenstown naprostý ráj. Město a jeho okolí nabízí téměř nekonečné množství adrenalinových a extrémních zážitků. Za vypíchnutí rozhodně stojí bungee jumping, který na Novém Zélandu vznikl, a v okolí města najdete rovnou dva s přívlastkem Ney. Jeden z nich je nejstarší na světě a druhý z nich zase nejvyšší. Kromě bungee jumpingu se můžete věnovat třeba vodním sportům, jako je canyoning, rafting nebo si zajít na jetboat. Dále v okolí města najdete trail parky, kde je možné jezdit na horských kolech. Můžete si taky připlatit a zaletět si na výlet helikopterou či letadlem, anebo rovnou s něho seskočit. My jsme ovšem volili low cost variantu, takže jsme si jenom vyjeli lanovkou nad město, kde jsme si zakoupili jízdu na takové dráze, kde jezdí káry. A Zuzka si dala paragliding a na ten bungee jumping, na ten jsme si zajeli aspoň podívat. Pokud zrovna neholdujete extrémním adrenalinovým zážitkům, tak město Queenstown nabízí spoustu dalších možností vyžití. Můžete navštívit jednu z restaurací nebo barů, kde se výborně najíte a napijete,
anebo si dát krátký vyšláp na Queenstown Hill, který zabere zhruba 45 minut pohodovou chůzi a je z něj nádherný výhled na celé město a jezero Vakatipu. Pro náročnější turistiku můžete zvolit vyšláp na Ben Lomond, který se tyčí nad městem. My jsme tenhle hike sice nedali, ale spoustu lidí nám ho doporučovala, takže určitě bude stát za to. Tak, teď už ale opustíme Queenstown a posuneme se dále. Asi hodinu cesty autem na západ leží zapadlé městečko Glenorchy. A už jenom samotná cesta tam, kolem jezera Vakatipu, stojí rozhodně za to. My jsme v tom městečku byli dvakrát, dohromady jsme tam strávili několik dní a úplně jsme si to tam zamilovali. Asi tak jako každý milovník hor, protože okolí Glenorek je naprosto dechberoucí. Říká se, že tam začíná ta pravá zélandská divočina, s čím se dá jedině souhlasit. Moc jsme si to tam užili a samozřejmě jsme udělali pár záběrů. Takže takhle to tam vypadá. Glenorchy jsou také turistickým centrem a je možné odtama vyrazit na několik vícedenních i jednodenních treků. Jeden z treků, na který se odtama vyráží, je jeden z Great Walků Roadburn Track, na který jsme vyrazili také. Jedná se o trek, který propojuje Glenorchy a Milford Sound, který leží v Národním parku Fiordland, a ten vám ukážu v některém z dalších videí. Celý trek měří plus minus 32 km. Ale v době, kdy jsme tam vyrazili my, nebyl ještě zcela otevřen, protože necelý rok předtím tam byly povodně a strhli několik mostů po celé délce treku a ty v té závěrečné části ještě nebyly opraveny. Takže jsme vyrazili aspoň na ten úsek, který se dal, což bylo zhruba 20 km z Glenorek na Mackenzie Hut. Tam jsme přespali a druhý den jsme vyrazili úplně tou stejnou cestou zpátky. Moc jsme si to užili, já tenhle trek považuji za vůbec nejkrásnější, který jsem na Zélandu šel a snažil jsem se to zdokumentovat, jak nejlépe to šlo, takže se tak na to pojďme mrknout.
Nevím, jak to teda šlo poznat z videa, ale ten kontrast, který jsme na Roadburn Tracku zažili, byl naprosto neskutečný. V jeden den jsme zažili naprosto krásné slunečné počasí, najednou se do toho přihnala sněhová bouře a když jsme sestupovali dolů k Mackenzie Hutu, tak jsme sestupovali do zasněženého pralesa, což bylo něco, co jsem viděl úplně poprvé v životě a byl to naprosto skvělý pocit a všem bych doporučoval to zažít. Teď už ale pojďme opustit Glenorchy a přesuneme se do dalšího horského městečka, což je městečko Wanaka, ve kterém se kromě nejfotografovanějšího stromu na světě, známého Wanaka Tree, nachází i několik jednodenních treků. Prvním z nich je vyšláb na Isthmus Peak. Je to 1385 metrů vysoká hora a po cestě nabízí nádherné výhledy na tamní jezera. Jedno z nich se jmenuje stejně jako městečko, to znamená jezero Wanaka, a na druhou stranu vidíte krásně na jezero Havea. Je to tam epické a rozhodně bych tam doporučil vyrazit. Cesta nahoru zabere asi 3 hodiny a nastoupáte kolem 1108 výškových metrů přesně. Druhý ze tří treků je trek, anebo nazval bych to spíš procházkou, na vyhlídku nad Diamond Lake. Je to opravdu nenáročná procházka, z vyhlídky je krásně vidět na jezero Wanaka a jeho okolí a nezabere to déle než 40 minut, takže to zvládne úplně každý. No a poslední z trojice triků je za mě ten nejkrásnější z nich a je to vyšláb na Royce Peak. Royce Peak je hora, která měří 1578 metrů a po cestě nahoru nastoupáte 1228 výškových metrů a zabere to zhruba tak 3 hodiny. A odměnou za tenhle výšláb vám bude naprosto instagramový ikonický výhled na jezero Wanaka, který jste už určitě někdy museli vidět. A tam jsem dokonce i více točil, takže se můžeme jít mrknout na ty záběry. Kromě jednodenní turistiky je taky v okolí Wanaky spoustu možností pro vícedenní trekování. My jsme jednu z takových tur absolvovali a vybrali jsme si dvoudenní trek na Liverpool Hut. Ten leží ve výšce 1100 metrů a jde se k němu krásným údolí, které nese název Matu Kituki. A celým údolím teče křišťálově čistá ledovcová řeka a údolí je ze všech stran obklopeno ledovci. Trek má jedním směrem asi 15 km a i když z toho jdete zhruba 14 km po úplné rovince, tak poslední kilometr, vám to věřte nebo ne, rozhodně vynahradí. Cesta se z rovinky totiž změní na 45 stupňové schodiště kamenů a kořenů a nastoupáte na posledním kilometru 800 výškových metrů. 1 km 800 výškových metrů. To je pořádná stěna. Každopádně, když se vyškrábete nahoru, tak vám za odměnu příroda naservíruje krásný výhled na celé údolí a na místní ledovce. Tak a to je všechno. Rozhodně jsme v Otágu neprozkoumali úplně všechno. Jsou tam rozsáhlé hory, které nabízí nekonečné množství různých hajků a treků a myslím si, že i kdybychom tam žili rok, tak to stejně všechno neobjevíme. A já jsem si tuhle oblast naprosto zamiloval a pokud byste někdy vyrazili na Nový Zéland a vynechali to, tak to rozhodně bude velká chyba. Naopak bych řekl, že tohle by bylo asi první místo, kam by člověk měl zajet, protože ta příroda
která v té horské oblasti Otaga je naprosto, je to fakt nádhera, je to neuvěřitelné a každému doporučuji, aby se tam zajel podívat. Já doufám, že se tam ještě někdy taky dostanu, protože, jak jsem už říkal, prostě jsem si to tam zamiloval. Každopádně, tohle je pro tohle video všechno. Já vám moc děkuju, že jste to dodívali až sem. Pokud se vám video líbilo, něco jste se dozvěděli, anebo vám to něco přineslo, tak ho můžete ohodnotit lajkem. Můžete taky kliknout na odběr mého kanálu, protože další videa ze Zélandu jsou v plánu a ještě jich pár přibyde. Takže ano, dámy a pánové, loučím se s váma a uvidíme se zase příště. Mějte se skvěle a zatím zdar!